Krásný den. Dneska vám představím tuto bylinku. Je to přeslička rolní. A hlavně upozorním na to, že se často plete s přesličkou bahení, která je jedovatá, obsahuje palustrin a ten právě nemizí, ani když tu přesličku usušíte. Dobře se poznává podle vrcholu. Přeslička rolní nemá vlastně takovej ten výtrusnicový vrchol, kdežto ta přeslička bahení ho má. Ale může se stát, že třeba ten vrcholek může být ulomený, tak si potom nejste jistí, zda máte zrovna tu přesličku rolní, která je léčivá na ledviny, anebo jestli zrovna sbíráte tu bahení, která je jedovatá. Kdo mě ještě neznáte, jmenuji se Michaela Maťhová a věnuji se pěstování, sběru a užívání bylin pro naše zdraví, radost i krásu. A ukážu vám právě, podle čeho tu přesličku poznáte, tu přesličku rolní od té bahení, která je jedovatá, a také vám řeknu její účinky, jak ji můžete používat. Pojďme na to. Tak tady vám ukážu exemplář přímo přesličky rolní. Tak ukážu ji tady více na světlo s tmavým pozadím, abyste viděli dobře i na ten vrcholek, že opravdu je zelený, není tam žádný hnědý výtrusnicový vrchol, protože ta přeslička bahení ho má. A tady to vidíte, tady je přeslička bahení, která má výtrusnicový vrchol, a tady to vidíte přímo i v detailu zakroužkované. Ale je pravda, že by mohl být ulomený, a teďka podle čeho to teda poznat, která přeslička to je. Tak tady tuto krásnou přesličku rolní poznáte právě ještě také podle jiných znaků. Tady vidíte detail, kde se zaměříme na pochvu přesličky, toto je přeslička rolní, a ta pochva, to je tady to zakroužkované, a ona má určitou výšku. A pak jsou boční větve a ten první článek je vždycky delší než výška té pochvy. Tady vám ukážu detail. Vidíte, tady je zakroužkovaný vlastně, kde končí ten první článek té větve přesličky rolní, a ta je vždycky delší. Ten první článek je vždycky delší než výška té pochvy. To je znak podle toho, kterého poznáte. A tady máte přesličku bahení, ta má vysokou pochvu stonku a vlastně první článek větve je kratší. Takže podle těchto znaků poznáte bezpečně přesličku bahení od přesličky rolní. Tak a tato přeslička rolní je ta, co potřebujete sbírat, a já jsem vám slíbila, že vám řeknu také něco o jejich účincích. Přeslička rolní má takzvané astringentní účinky, to znamená stahující účinky, místně zužuje cévy, pomáhá teda hojit i hnisavé rány, vředy, různá krvácení, dokonce pomáhá při zvracení krve, ale také je to diuretikum, to znamená, že podporuje vylučování moči a je doporučovaná při chorobách ledvin a měchýře a také při ledvinových kamenech a písku. Právě že při útrapách ledvinovými kameny a pískem se také užívají horké sedací koupele, přitom se i pije čaj z přesličky, a aby se vlastně mohla ta moč naraz pod tlakem vypustit a takto se ty kameny lépe uvolní. Dále je to také kosmetická rostlina, obsahuje hodně křemíku, dokonce více než kopřiva, takže je to bylina pro krásnou pleť, nehty a vlasy a může se z ní dělat také pleťová voda. Zabraňuje stárnutí a tvorby mazu. Přeslička se užívá společně s dalšími bylinkami ve směsích, které podporují léčbu ledvin, a je to například truskavec ptačí nebo rdesnoblešník, kterému se také říká vrubovka bílá. Má takovéto bílé květy a poznáte jej také podle těch flíčků na listech. Další bylinka, se kterou se míchá, je také zlatobíl kanadský. Ten uvádím místo celíku zlatobílu, který už je v naší přírodě opravdu velmi málo hojný. Tak tady máme malou rekapitulaci poznávání přesličky rolní. Zapamatujte si, že ona má pochvu kratší než její první článek větve. Tak věřím, že vám bylo video přínosné. Pokud ano, tak mu dejte like, sdílejte jej s ostatními přáteli. A pokud se chcete o bylinkách dozvědět více o tom, jak se vlastně tvoří směsi, tak se můžete přihlásit také k mému online kurzu Síla bylin ve tvém šálku.
Ale pokud mě neznáte a vidíte poprvé, tak jsem si jistá, že chcete vidět vlastně, jakou práci dělám, co vlastně předávám, tak si můžete stáhnout některý z mých e-booků tady v záložce Ička, nebo také v popisu videa je odkaz, a nebo se rovnou přihlašte na přednášky o bylinkách a bylinkových směsích. Je to 3denní přednáška, ve kterých vám povím vlastně o tom, jak bylinky sbírat, proč je sbírat své pomocí, proč je to tak důležité. Je tam také ukázka toho, jak si můžete směsi namíchat, a také tam představují bylinky napříč celým rokem, které můžete vlastně používat. Pro dnešní video je to všechno, já vám přeju všechno dobré a krásné dny.